Já jsem člověk, který balzamuje a upravuje zesnulé před pohřbením. Já bych hrozně ráda ukázala lidem od tohohle smutného zaměstnání i tu pozitivní stránku, ten nadhled, který by tam správně měl být. Já předpokládám na to, kde jsem k téhleté myšlence, k téhleté profesi přišla. Pravděpodobně, jak jsem to vystudovala, jak ten proces té balzamace, té přípravy té kosmetiky probíhá. Na to předpokládám, že se zeptá. V současnou chvíli nemám tušení, jsem plná dojmů všeho kolem, takže nevím. Rozhodně se těším.